Koukáš ještě nějaký e-sport? Teďko? Ne, mě kámo zajímá e-sport akorát s Entropic hráčema. Kde prostě my teďko máme nový Apex, který je úplně jakoby ta top tier na světě. A s tím, jakoby s tím CSkem taky složitý, no. A tak to víte všichni, jak to je složitý s CSkem. Škoda, že Entropic teďko nic velkého nehrál, že jo? No tak jasně, no, prostě jakoby všechno má svoje, no. Ono to je takový strašně složitý, protože mi docela třeba jakoby jedna věc, a to je to, jak e-sport jakoby stagnuje, jo. Prostě pořád se hraje LoLko a CSko. A mě už kámo po těch letech prostě CSko a LoLko vůbec nezajímá, prostě jo. Jakoby ano, já se podívám třeba na finále MČR v CSku. Protože to je prostě zážitek, že jo. Ale že bych to jako nějak vyhledával, ty vole, to asi úplně ne, no. Ještě Valorant? Je, no. Jako, já budu kámo si stát za tím, že Valorant za mě je aktuálně výrazně lepší hra než CSko. Pro casual hráče a má velikou šanci být jakoby časem lepší jako e-sport. Ale má to jeden zásadní problém, o kterém jsme se tady bavili stokrát, a to je prostě to, že CSko je jedna veliká gamba na skiny prostě. Prostě CSko netahá CSko kvůli kvalitě hry, ale tahá prostě kvůli tomu, že všichni si tam chtějí otevřít nůž za 1000 euro. Prostě malí děti, co tam utrácejí prachy za bedničky, ty vole, a doufají, že to dá, ty vole, jim padne nůž prostě. To je úplně trapný, chámo. To je, jakoby fakt to je, jakoby, já to chápu, taky kdyby mi bylo 15, tak si řeknu, kámo, to je super, ale teď už to je fakt strašně trapný prostě. Vlastně je to úplně stejně trapný, jako otevírat magicový peky a doufat, že ti spadne, ty vole, Devan Ring za $1,000,000 prostě, jo. No. Taky jsem se tím, kámo, prošel. Taky jsem se tím prošel, ale bohužel, ty vole, prostě je to pořád stejný, no. CS bojka převálcuje celý Valorant. No a jakoby, co to kámo teďko jakoby značí, jako že nemám pravdu? To s tím vůbec nějak nesouvisí. Já s tím souhlasím, že CS bojka to převálcuje, protože to lidi bude zajímat teďko, no. Nějakou dobu. To rozhodně. Prostě budete mít hype, že jo? To je jasný, ale jako prostě Valorant konzistentně roste na tom, že ta hra je pořád lepší a lepší. Prostě CSko, že je ze skinní trapně. Ty krávo. CSko je trapně, protože ho neumíš? Ne, já kam nemám ani Valorant. Jako právě protože já jsem totální casual, já umím porovnávat ty dvě hry naprosto perfektně z pozice Silvera. Jo. Prostě úplně stejně, jako bych řekl, že třeba pro normálního člověka, jakoby pro casual hráče karetních her, tak je Hearthstone nejlepší. Tak prostě úplně stejně bych tady klidně jakoby řekl, že nejrozumnější prostě ty vole pro jako nějakýho casual hráče FPS her, tak je prostě Valo, že i když ta hra jakoby má svoje nějaký složitý elementy hraní, tak pořád seš aspoň v nějakém ranku, kde ty vole lidi nejsou propadaný po 20 letech. A ty máš Valorantu Silver? Jo, myslím, že jsem tam měl Silver něco. Dva? Psi, nevím. Bych kámo, jako byl hal teďko. Ale samozřejmě, že ta pravda je někde mezi, no. I to zbývá takový, že mě prostě přijde, že mně přijde, že Valve pořád jako mě nechápu, jak strašně špatná je ta gamba v té hře. Jak strašně to zabíjí tu hru. CSko prostě mohlo být klidně ještě 10x větší, kdyby tam nebyla ta skurvená gamba prostě, a oni pořád nelplay na tom debilním marketu prostě, ty vole. Prostě oni otáčí $10 miliard měsíčně za to, že, no to zas ne, za rok z prodeje těch her. Ale prostě bojí se, ty vole, tohleto katnout, no. Kdyby tam nebyly skiny, tak by to umřelo, sorry. No jasně, protože se na to Valve vysrali prostě, že jo. Kápeš. Jakoby, sorry, ale hra, která přežila jen kvůli gambě, co to do píče je, prostě rozumíš. Jo, prostě jako what the fuck, kde to jsme, kámo, prostě chápeš. Jo. Prostě CSko si zasloužilo umřít. Na to, jak se právě na to jakoby Valve vyjebali úplně. A přežilo to prostě kvůli ty vole bohatým Arabům, ty vole, ale tam, který prostě nakopovali bedny a kreténi, že jo. No. Prostě komunita by si zasloužila daleko lepší a daleko lepší hru, ty vole. Za to, jak se na to Valve vyjebali, ty vole. A to samý Left 4 Dead. To samý Team Fortress 2, ty vole, a všechny ostatní skurvení Valve hry, ty vole.
Já prostě doslova Valve normálně měli platit hráčům za to, že to hrajou. Kolik Gambia dostal, Gabe přežívá, protože neměla konkurenci a to se lidi zvykli, že jenom akorát CSko nejsou schopný hrát něco jiného. Jo, já bych to dokonce řekl, že to je dost možná hodně porovnatelné s tím Hearthstoneem třeba. Že možná, že třeba taky Hearthstone teďko není tak dobrý. Jo, a je to akorát nostalgie. Možná prostě. Jo. A nebo to je možná Magic, taky teďko vlastně žije Magic třeba fakt jenom z nostalgie. Já už jakoby nevím, jo. O toto porovnání je fakt strašně těžký, protože já si prostě myslím, že všechno v tomhle tom má svoje pro a proti a každá hra je pro někoho jako jinýho. Jo. Protože prostě někomu fakt vyhovuje si hrát svou hru celý život a někdo prostě chce pořád ty bomby, že jo. A víš, že s tebou hráče se dneska nesouhlasej, CS je prostě lepší kompetitivní hra a vlastně to obyčivěky na středě, vychází CS2. Jarene, CS2 vychází po 25 letech. To bychom dokázali napsat i my dva bez počítače tu hru. Chápeš? Jako prostě, jakoby nepotřebuješ tady obhajovat Valve za to, že máš rád CSko, ty vole. Jakoby i ty sám víš, že se na to totálně vyjebali ty kreténi, prostě totálně. Nemečete řešit něco jiného, ty vole. Kdo v poslední době vypíchal nějakou pořádnou ženu?